Minut před půl devátou se v Ranním plusu podíváme na oblast, ve které Česko drží světový prim na výrobu a využití nanovláken. Už od roku 2004 vlastníme světový patent na jejich průmyslovou výrobu. Toho využila česká firma Nanospace, která z nanovláken vyrábí lůžkoviny a ve spolupráci s výrobcem dětských hraček Chapito představila speciální hypoalergenní, tedy antialergickou hračku pro děti. Hračka dostala název Nano Chapitáci a jsou určené tyto hračky tedy hlavně pro malé alergiky, nejen samozřejmě pro ně, hodí se pro všechny, kteří přicházejí s hračkami do kontaktu. Ve studiu Českého rozhlasu Plus je teď s námi Michála Bezvodová. Dobré ráno. Dobré jitro. Prosím o vysvětlení, v čem spočívá antialergická vlastnost těch hraček. Obecně je nanotkanina materiál, jehož velikost se pohybuje v rozmezí od 1 do 100 nanometrů, což je pro představu asi tisícina tloušťky lidského vlasu. A to je právě ta výhoda, se kterou pracují antialergenní hračky, protože jsou podšité nanotkaninou, jejíž pory jsou velké pouze 80 nanometrů. Pro takového běžného roztoče s velikostí 420 tisíc nanometrů je prakticky nedobytná. Podrobnosti dodává Jiří Kůz, předseda Asociace nanotechnologického průmyslu České republiky, kam spadá společnost Nanospace, která s nezávadnou hračkou přišla. Uvnitř té hračky se nemůže hromadit ani prach, ani roztoči, ani žádné alergeny, ani žádné bakterie. Všechno, co by mohlo tomu dítěti, když je v kontaktu s tou hračkou, vyvolávat alergické reakce. Stačí jenom povrchové vlastně očištění té hračky, ale dovnitř se nedostane nic. Říká Jiří Kůz z firmy Nanospace. Jak se vlastně zrodila ta myšlenka vytvořit antialergickou hračku navíc právě s nanovlákem? Tak jistě k tomu vedla zjištění, že alergickými reakcemi anebo také astmatem a zánětem dýchacích cest, které jsou také šířeny roztoči ve výplni běžných hraček, dochází k hromadění jejich výkalů, tedy alergenů, děti trpí stále častěji. Astma se podle Státního zdravotního ústavu stalo jedním z nejčastějších chronických onemocnění v dětské populaci a i přesto, že se v posledních letech výskyt alergií u dětí stabilizoval na 30%, výskyt astmatu stále roste. Také v rámci projektu Česko je nano, který podporuje rozvoj nanotechnologií u nás, se spojili nanovýrobci s výrobci hraček a mohl vzniknout tento unikát. Hračka je vhodná pro všechny alergické děti, ale asi s ní mohou přijít do styku i ty, které alergiemi netrpí. Ale jak vlastně tyhle ty děti, které alergiemi netrpí, jak je ohrožuje kontakt s běžnými tkaninami? Tak ty antialergenní materiály jsou vhodné jak pro alergiky, tak i pro děti, které mají potíže například s imunitou, ale pro každé dítě je bez pochyby vhodné, aby nebylo vystaveno dráždivým podnětům. Jiří Kůz vysvětluje proč. S alergií se většinou nenarodíme, ale ta alergie se nějak rozvine a rozvine se právě díky tomu, že jsme vystaveni působení těch alergenů a potom už není cesty zpět. Proti alergiím se bojuje různě, většinou nějakými léky nebo chemicky, ale ta nanovlákná bariéra, to je vlastně mechanická obrana, aby se tam dovnitř ty alergeny nebo roztoči nedostávaly. Jak se vlastně vedou jiné státy v přímém využití nanotechnologií? Je Česká republika zdrojem těchto výrobků i díky prvenství ve výrobě nanotkanin? U nás existuje projekt Česko je nano, který má za úkol ve spolupráci s Asociací nanotechnologického průmyslu podporovat úspěchy českých vědců i dál za hranice republiky, protože české nanovýrobky v zahraničí moc dobře známé nejsou. Jak říká Jiří Kůz, projekty mají ukázat, že má český průmysl hodně co nabídnout. Česká republika je takovým inkubátorem nebo jedním z inkubátorů nanotechnologií na světě a jsme unikátní v tom, že jsme opravdu hodně daleko a že je tady v konce několik desítek firm, které různým způsobem v různých oborech ty nanotechnologie používají pro finální produkt. A Michálo, ještě na závěr, jak vlastně tedy ty hračky nanošapiťáci vypadají? Co si máme pod nimi představit? Můžete si ho představit jako takového antialergenního plyšáka klasického. Tak teď už je to dokonale. Děkujeme za informace. Tolik Michála Bezvodová.